Šetřit se dá buď zvyšováním příjmů, anebo snižováním výdajů. Nemyslím si, že by každý v tuhle chvíli byl připraven na to, aby si našel nové zaměstnání, aby dostal velké zvýšení platu, aby si přidal ještě nějaký další zaměstnání vedle toho, co už zrovna teď dělá, případně nějakou brigádu. Takže kam je potřeba se podívat, pokud chcete začít šetřit a není odkud brát, podle vašeho názoru? Přímě, když se tak koukám kolem sebe, já prostě nemám pocit, že by lidi měli úplně hluboko do kapsy. Důvod, proč jim nezbývají peníze, je spíš o tom, jaký přístup k těm penězům mají. A je to asi vlastně o 3 bodech. Z nějakého důvodu lidé mají potřebu utratit všechno, co mají, pokud to mají na nějakém dostupném účtu. Stejně tak velkou roli hraje to, že vlastně oni neznají strukturu svých výdajů. Nevědí, které výdaje jsou nezbytné, nevědí, které jsou zbytné. Respektive oni vědí, které jsou nezbytný a zbytný, ale neumějí říct ten poměr, neumějí říct, kde vlastně vydávají možná zbytečně. A posledním důvodem, který vidím, je ten, že to nutkání, to, že chtějí uspokojit tu aktuální potřebu, je prostě mnohem silnější, než to, aby přemýšleli nad nějakou budoucností a dávali si něco stranou. Takže co s tím, jakou bych pro vás mohla mít radu? Myslím si, že penězi je potřeba se zabývat. Není to o tom, že vám prostě přijdou a někam odejdou. Je nutné je trošinku pitvat. Malinka to. Nemusí to být extrémní. Já sama jsem začala před nějakou dobou přesně při zjištění, že vlastně nevím, kam jdou naše výdaje naprosto 100%, jenom jsem věděla, že na konci měsíce nám prostě nezbývá tolik, kolik bych očekávala. Tak jsem si vytvořila v Excelu jednoduchou tabulku, kde vyplňuju každý týden naše výdaje za předchozí týden. Stejně tak tam doplňuju i příjmy, takže vidím, co, kdy nám, jak chodí a kam všechno posíláme. Už ty výdaje a v této tabulce rozděluju na zbytné a nezbytné, případně jednorázové. To jsou ty, který, já nevím, odešla pračka, příští rok ji pravděpodobně kupovat znova nebudeme, takže pro mě je to jednorázový výdaj. Není to něco, s čím musím počítat příští rok, ale zároveň s nějakou rezervou prostě počítat potřebuju. Ve chvíli, kdy si uvědomíte, jaké jsou vaše příjmy, respektive jaké jsou vaše výdaje, je dobré se prostě na chvíli zastavit a říct si, jakou část toho byste chtěli začít šetřit. A tu prostě jednoduše na začátku, po té, co vám přijde výplata, dáte stranou. Dáte to někam na spořící účet, kde na to nebudete sahat. Já doporučuji, aby ta část nebyla úplně obrovská, ale zároveň, aby nebyla úplně malá, tak abyste vůbec jako mohli začít vytvářet nějaké šetření, případně jste se třeba časem mohli přesunout k nějakým investicím. Takže moje doporučení je nějakých 10 až 20% z vašich příjmů. Pokud to jde, tak to prostě dávejte stranou. To pošlete automaticky na spořící účet a případně nějakým trvalým příkazem následně na investice. A jak to děláme my? No o tom, že sleduju naše příjmy a výdaje a zapisuji je pravidelně na týdenní bázi, už jsem vám řekla. Ale zároveň jsem byla schopná právě přes toto sledování, především teda výdajů, říct, které výdaje potřebujeme pokrýt, jaká by měla být naše finanční rezerva a kolik potřebujeme na takový ty pravidelní výdaje typu pojištění auta, pojištění bytu a kolik si potřebujeme dát stranou, aby jsme se ve chvíli, kdy nám přijde ta složenka, nedivili. To vše jsem napočítala vlastně přes to sledování výdajů a sledování příjmů. Vím, kolik si chceme dávat stranou, vím, kam to chceme posílat a děláme to automaticky. My máme bankovnictví u Airbank, kde mají pro toto vyloženě vhodné řešení a mají tam něco, čemu se říká pravidelné spoření, které využíváme právě na to, aby jsme posílali do těch jednotlivých obálek, které máme vytvořený, tu určitou částku. Ta je spočítaná, takže ta nám tam jde automaticky. Stejně tak na investice prostě máme vytvořené trvalé příkazy a ty posíláme automaticky. Ve chvíli, kdy se tohleto všechno rozešle, tak my pak víme, kolik nám zbývá a kolik vlastně v tom měsíci si můžeme dovolit utratit. Takže, jak říkám, je to všechno vlastně záležitost rozhodnutí, je to záležitost toho, že změníte ve svém životě trošku priority a rozhodnete se, že prostě šetřit, případně investovat chcete. A pokud ano, tak prostě k tomu už ty kroky následně najdete. Nemusí být stejný, jako je děláme my,
Můžou být podobný, můžou být úplně jiný. Zajímalo by mě, jak to děláte teď, jestli už vlastně na tom spoření a na těch investicích nějakým způsobem pracujete. Budu ráda, když se pochlubíte, jak ten systém máte zavedený. Mějte se krásně.